Nedávno jsme vám přinesli video z montáže vzduchového podvozku a kol na našeho Challengera. Takhle, jak to za mnou vidíte, tak je to konečně složený, tak jak si představuju. Žádný dodatečný úpravy jsme nemuseli dělat a jenom po montáži vzduchového podvozku se to auto lehlo. Přední nápravnice, zadní diferák a vejfuk leží prakticky na zemi, ramena jsou opřený o kastly, takže níž už tohleto auto v podstatě nemůžeme dostat. A to je ideální stav. K tomu samozřejmě pasovaly parádně ty nový oseny, který takhle jak jsou, tak jsme jenom nasadili a všechno to takhle krásně lícuje, bez dalších dodatečných úprav. Ale tímhle to samozřejmě ještě nekončí, protože to auto je potřeba pořád posouvat dál a dál a už teď spřádáme plány na další věci. 100% půjde pod přední nárazník splitter, přijdou tam nějaký designový prahy, jenom decentní, dozadu difuzor a vykrbil křídlo. Ale všechny ty úpravy chceme držet v tom nastaveném stylu, a sice, že na tohle auto budou jenom americký díly. Už tam je otevřený kycání od KN, je tam catback vejfukový systém S-Type od firmy Borla a teď jsou tam americký kola, americký podvozek.